Vážené dámy a pánové, právě začíná šerosvitná prohlídka obrazy minulosti a vzpomínky na kapucínský konvent. Ve třech krátkých zastaveních si na základě dochované výzdoby kostela svatého Josefa ze 17. a 18. století připomeneme historické počátky kostela svatého Josefa a prvky barokní zbožnosti, které zde ve městě kapucíni rozvíjeli. Řád menších bratrů kapucínů, založený v první polovině 16. století, je katolickým řeholním řádem, který se řídí čtyřmi základními zásadami. Žít život podle evangelia v poslušnosti, v čistotě a bez vlastnictví. Do českých zemí přišli kapucíni na konci 16. století. V Chrudimi se pak objevují od 40. let 17. století jako kazatelé. Tak v první řadě spustíme edukační program Poznáváme Chrudim, který je určen pro základní školy i pro střední školy. Bude se týkat poznávání regionálních památek a vlastně jejich využití ve školní a mimoškolní výchově. To znamená, je celé muzeum otevřené, celý mydlářovský dům, dodělávají se drobné věci jako dotyková plazma v přízemí, snad od léta by měla fungovat i kavárna muzejní. Poklad je a bude a to je taky taková věc, která se mi strašně líbí a do které jsem se zapojil, takže jsem na okru vysoutěžil nebo vydražil truhlu, ve které ten poklad tady bude a sehnal jsem historický zámek a teď teda se snažím nechat vyrobit klíče, tak aby každý ten návštěvník ten klíč od toho pokladu mohl dostat a mohl s ním odejít domů. Já začnu tím hodnocením, protože to je asi aktuální. Dnešní večer byl příjemný jednak, protože přišlo i pár lidí, kteří mají skutečně zájem o chrudimskou kulturu a i o tento objekt. A myslím si, že chrudimská beseda a myslím si, že i Štěpánka Gottwaldová udělali velký a dobrý kus práce. Naším záměrem je jednoznačně letos digitalizovat kino. Jediné, co v tuhletu chvíli prostě nejsme schopni říct, je termín, to znamená, jestli se nám to podaří ještě do poloviny tohoto roku nebo až ve druhé polovině roku.